Jo, prostě jasně. Tam, aby tě zastavím, tak tě zastaví taky, tě průměr. Tak průměr. Já bych poslouchal, prý ne, no jasně. Přesně, aby se vedělo ovládat. Heč. Ať to nejde, pojď, pojď. No ona nemá ani růj, čiže ještě lepší. Jo, ale keby to mala lepší, víš? To úplně super by bylo, kdyby byly svou pusiny, to bych vychovala, ale netřeba, on je hodně hodný. A tak ji můžeme na chvíli někde dát. Ale zase ne, to nestojí na to, aby... Aby ho dokopala, je? Ne, skôr, aby se připustila hodou, je? Pojď. Jaj. Pojď, pojď, já ti hodný paš, tak. Stoj. Ne. Máme sůnoč, nebo tam ostrošku, tak, výborně. To by se mohli zkusit potom na výsadku, třeba zajtra. Kulně. To by taky strašně pomohlo. No, to bylo to, ono ti nedá. Ne. Tak si jedeme, dobrý, výborně. Pojď. Pojď. Výborný, tohle pak. Výborný brod, výborný. Spnete tak pohový hřebec. Úplně se počkat. Výborný, úplně se zvali. Paša.